dělali, čtyři slouky. Ale dělá se to hrozně blbě, protože prostě fakt jakože to na sebe, jakože aby ten příběh jako to... My tě posloucháme, neboj. Ahoj, já jsem Eliška, je mi 15 let a k filmovému štábu jsem se dostala tak vlastně spontánně, protože holky natáčely něco na jarmarku a mě ta práce zaujala a tak jsem se k ním vlastně přidala. Ve štábu zastávám funkce scénáristy a tahle ta práce mě moc baví. A ve štábu bych chtěla určitě pokračovat, protože máme moc dobrý kolektiv. Ten ježek, se jmenuje Alego. Ahoj, jmenuji se Kačka, je mi 14 a ve filmovém kroužku zastávám funkci střihače. I když se jednoznačně nedá říct, že by každý zastával jednu svoji funkci, protože na všem se podílíme všichni. Eliška, je mi 14, k filmovému štábu jsem se dostala díky panu Sejkorovi, tím vlastně, že za náma přišel, jestli bychom jakoby nechtěli jít do filmového štábu. A jelikož jsem se zajímala dřív už o film a o herectví, tak mě to docela zaujalo a řekla jsem si, jako, že bych to mohla zkusit, že bych mohla být jako k tomu zase o něco blíž. Máme skvělý kolektiv, takže jako práce ve filmovém štábu mě baví, nicméně jako zjistila jsem, že profesionálně bych se tomu asi věnovat nechtěla. Protože je to docela náročný a nejsem si úplně jistá, nicméně určitě jako s tím kroužkem bych chtěla pokračovat dál. Ahoj, já jsem Aneta, je mi 14 let. Ve filmovém štábu jsem sice krátce, ale ráda. Chtěla bych se tím v budoucnu i živit, protože nevím, jsem ukecená a baví mě to. A myslím si, že mi to docela jde, ale sebechvála docela i smrdí, takže... Ale... Ahoj. Ahoj, jsem Míša, je mi 14, zastupuji roli kameramana, dostala jsem se k tomu díky panu učiteli Sejkorovi, který nám to nabídl a pomohl nám se začátkama. Baví mě to, protože máme skvělý kolektiv a je sranda na schůzkách. Chtěla bych v tom pokračovat, protože je to zábavný, hodně se toho přiučíme a je to fajn. Ahoj, jsem Anda a je mi 14 let. Ve filmovém štábu mám funkci reportéra a tato funkce mě velmi baví. Ve filmovém štábu máme dobrý kolektiv, čili mě ta práce s ním baví a s lidmi tam. Ale profesionálně bych se tím živit nechtěla.
Ahoj, jmenuji se Klára. Do filmového kroužku jsem se dostala díky panu učitele Sejkorovi. Je mi 13 let. Filmový kroužek mě velmi baví, protože máme velmi dobrý kolektiv a chodíme na různé akce a výlety. Tak dost.